Ahoj, tady je Hanezek a vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady zase s Chlebíčkem. Ahoj. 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 A tady je zombie, tak já ho hnedka zabiju. Jinak vítejte zpátky. Dlouho jsme se neviděli. A doufám, že se teď uvidíme. Často teď budeme natáčet Minecraft. Jo, tohle je, promiň. Ty zmrde. Tohle je Minecraft a my máme rádi Minecraft. Tak. Některý jsem, já jsem dodělal bazének. Ano. No. Máme, rádi se v něm koupem. Hanisku, já se utopím. Tak já tě zachráním. Opatrně. Musím tě vytlačit nahoru. Nech to, jinak mám hlad. Já mám hlad i... Ale teď jsem popadl hlavice. Hele, mám monstra. Jinak díky, že už mám 16 odběratelů. Udělal bych nějaký... On mě vyšel do vzduchu, co to je? Udělal bych nějaký speciál. Moc to zve, vypadni hajzle. On jde po mně! Do prdele! Do prdele! To nevadí. Chci si tady něco vypnu, a strašně to chci. Jinak doufám, že se vám tento díl bude líbit a připravuji nějaké dobré video za ty přidané lajky a odběry. Pomoc! Zachráním tě! Zhebněte, vy svíně! Mám tu někde meč tam, ne? Vy svíně! Zhebněte, vy svíně! Jinak on mi nic nedělá. Jinak už jsem se naučil hrát Minecraft. Srdíčko. Jinak už jsem se... Jde po mně, kurva! Nevím! To je hajzo. Tě ho pomstím. Je, mám... Já bych ti věděl... moje! A co bychom dneska tak dělali? Dej mi to! Tady je nějaká příšerka. Plusem, plus. Plus, please, please. To nevím, anglicky budem říct slovo kapla. Pomoc, kurva! Pomoc, on mě zabije! Pojď tu, natrhal jsem ti kytičku. Steve, to je Hanisku. Co? Natrhal jsem ti kytic. Já jdu na dříví. Já jdu nasekat dříví. Ne, jdeme spát. Tak jo. Tak pojď, máme a máme postel. Tak kde se... Tady je nás velký sůli, naše ocenění. Nás znak. Naše znamení. Hej, víte, za baráky máme velkou jamu. Mám hlad, pojď dám se si... Mám hlad, dám si vejce. Hej. Tak už jsem si dal vejce. Sau. Tak nech tady ještě jeden schod. Kom, jak tady je krásný. Nech to tam. Kom, tady máme díru, hej! Ne! Tak pojď se podívat, dělej, tady je díla. Nemůžu projít, nemůžu projít. Nemůžu projít. Pomoc, nemůžu projít. Tak tu pojď, ne. On nejde. Nech to, co to děláš? Ne! Chlebe! Chlebe!
já tak to budu kopat. Chlebe, pomoc, chlebe. Co pak, co chci? Ticho, nezbudíme. Vlastně ne, masítko musíme, tak pojď a zveme se tu, jo, tak Jinak jsem se hádal s někým, kdo se jmenuje Bulldog. A napsal jsem Gamerovi a pak jsem se s někým hádal. Zavidí dveře! Jo, a píte tam hnusné komentáře. Jo, hnusné. Kokoti. Jste si byli za pici. Cupky. Jinak připravuj speciál za 16 odběrů. A já tam budu taky. Jo. Nebo za 15, máme 15. Ne, jsem se díval, ale se... Se 15 je víc než 16. Kurva. Zabijem ho kamením! Já jsem si přisel hrát s kamením. A mě by ignoroval, mě nezabijou, se po tobě. Už si zavybral, si už tady jsou. Já kde to bylo? Já umlatím kytkou. Survival. Ne mě! Zmrde. Tak ne, ne. Tak promiň. Hej, ten se podívá do naší díry. No, do díry. Kam já jsi... se to nevím. Kam jsi skočil? Kurva. Už jsi z doby bral, ty už tady jsou. Jinak bude i další film. Nevím, kdy bude film, ale bude. Jo. Ne, budeme pokračovat. Kurva, ty jsem skoro spadl. Bude film, bude to další Minecraft. Jo. Z chalupy u vody. Hecek. A ti lidi to kopilujou. Už si zuby brosy, už tady sto. Pico! Hehe. Ale jsem měl mec. Aha. Tak já proto jdu doskočit. Jinak já se tu vykoupat do bazénu. Nemusíme pro ty věci nezmizit, musíte zmizit. A se tam nějak dostanu. Potřebuji dřevo. Hej, to je krásné, to si vezmu. O, takové šedé hovínko tady mám. Jo? Vypadá to jako hovínko. Kurva! Co se stalo? Já jsem tam spadl! Tak jsme na vrci. On už umřel. Proč umíráš? To je krásné, vezmem si tak dřevo. Tak mi pojď pomoct! Počkej, já vezmu, já chci... Hele, slyšel jsem, že tady jsou prý i nějací srandovní lidé v Minecraftu. Že tu mají městecko a bydlí tam. Jinak dneska jsem měl k obědu řízek. Se salátkem bramborovým. Jinak dneska byla škola. My jsme byli si hráli v družině a my jsme si v družině hráli Minecraft. Dneska byla škola. Odpoměstí mrtka. Já rád těžím cobblestone, diamanty a cobblestone. Jo, to je dobrá písnička. Jinak dneska na vecezi jsem měl... Mě se vůbec krůz.
dělám parkour. Jinak Braška, kurva, mám Brašku a já s ním hraju Minecraft. Jo. Hele, tady chybí. Proč tady chybí? Jo, naslal jsem ty věci a půjdete klipu. Aua. Vypni ty mobi! Dělej, oni zabijou, dělej, vypni to, vypni to! Jak se to dělá? Vypni to, dělej! Jak se to dělá? Jak to vypni, dělej! A dobrý. Já nevím, jak se to dělá, co mám udělat. Vypni to, oni to zabijou! Vypni to! A jak se to dělá? Jak to udělej? Co to je? Přesli jsme o všechny věci! Přesli jsme o všechny věci! Já bych si zvěcil domeček. Čum na to, někdo to přesunul. Ty. Vidíš? Ty. Tady to chybí. Já zvěcím, já zvěcím dům. Tak já ti pomůžu. Tak to bychom mohli udělat, že uděláme. Zadělte všechny věci! Nezví, tak... Tak mi pomohla, tam jít, já ti to pozvykám. Nevstekej se. Dneska se trošku chlebíček asi na mě zlobí. Tak pojď se mnou. Ale já stavím... Pojď, ale mám žádné věci, se to moto přesuje. Drž zubu! Hej. Ale já si chci teď zvěcit domeček. Tak jo. To vzdíkám, pak se uklidní. Je zvedat jak bych budu... se choval svak jak pizza. Ty jsi. Proč se nic neděje? A, co to je? To je krásné. To se zde hodí. Jo, to tam jde. To je pěkné, mě se to líbí. To pryč, kurva! Nech to tam. Musí to být velký dům. Co děláš, debile? To uděláme z televizi. Ne. Že tu uděláme kuchyně a televizi. Jo. My se díváme na televizi. Jo. Nás to baví, tak nás nechte. Se a tam bylo nějaký keci. Se koukat na televizi. A uděláme slope, to se jenom drží. Jo. Tak, a už jsme doma. Už jsme venku. Pačkej, tady to je nějak... Mám nápad. Napadlo mě, že si udělám díru, ale potřebuju kameny. Já si chci dělat kameny. Nase kameny. Když nikdo rád nebude. Co to tady děláš, chlebe? Koupi mi chlebice. Tak jo, ale když se na tebe nastvu, tak ti budu říkat chlebe. Tak jo. Tak jo. Ne, tady jsou schody do druhého patra. Tak jo. Vidíš je? Ukaz, kde? Tady jo, uděláme další patro, kurva. Dej mi nějaký kompát, já si udělám. Udělej. Nemáme kamení. Kde jsme to ztratili, za? Já budu natěžit dřevo. Vypni ty chcanky. No tak dělej. To je krásné toto. Ale já mám věci do pytle. Já už jsem šel na dřevo. Krásný hnědé bobecky.
Tyhle hnědé bobecky se mi líbí. Jinak jak se máš, chlebičku? Jo, dobře, dobře. Dobrý, já se mám taky dobře. A jak se máš ty? Já se mám dobře. Aha. A jak se máš ty? Jo, dobře se mám. Tak já taky se mám. Tak vy co? Uděláme sklad a uděláme i pokoj a lovnici a mikrovelku a koupel. Mikrovelku, koupel, lovnici, sklad, jo? A DVD, jako na, a televizi, na pohádky. A dáme tam i počítač. Kurva, kde to jsem? My máme totiž dobrý počítač, víte? A víte, co máme v tom počítaču? Kurva! Dopisy! Nemus prostě. Se prokopal do... My máme dobré počítač. Ale chlebe, mně se něco stalo. Ty jsi říkal, že mi bude týkat chlebe. Promiň. Že bys bude na mě sranice. Pojď sem. Už jsem na cestě zpátky v těch stanicách. Náš dům vypadá hezky, pojď se podívat. Tady odsud, odkud stojím, to je dobré. Co na to? Chlebe, pojď sem. Jsi se na to ani nepodíval. Podívat. Chlebičku, pojď sem za mnou. Vidíš tuhle díru, já jsem... Zatěli jsme to dřevo. Jo, tak ale já jsem tam spadl a já jsem tam přišel o věci, protože mě tam přišelky. Já jdu pro ty věci, ale to nějak nejde. Kurva. A získáme ty věci. Protože to nejde. Já bych to možná ukončil. Ne, musím ty věci. Tak proč jsi to udělal? Proč jsi tam udělal tu dílu? Co mi na to pověs? Co? Kurvu ti na to povím. Už si zuby brousí, už tady jsou. Ticho, tak já tam jdu dokopat. Ti dám také ticho, ty kurvo. Já to nevyčeřím. Proč jsme museli ztratit ty věci v ty jeskyni? Já pro ně jdu, jsem odvážlivec. Nic neumím. Ty umíš kurva. Nemáš kameny? No plavě, co jsem je měl. A zde byl tam musel udělat tu dílu, ze. Nebo... Proč? Neděj s tím uhlím! Tady budeme mít okýnko. Proč dělat s tím uhlím? Co? Proč? A co? Dobrý den, já bych chtěl hranolky. Tady, pane! Jo, jo! Dáme jedna ve jedna. Tak dípla ty věci! Jo. No dělej! Já se potřebuju si najít kameny. Tady jsou, jdeme! Kurva. No oni už určitě zmizeli. Ale s to natěžím, já se musím dostat do té díry. Tak dej mi taky. Jsi natěž. Dělej! Já nemám. Ne! Tak mi dej. Nevykoj. To už je nedivě, ty psy, ty kundo. Ty jsi kurva. Tak já jdu s tebou. Musím dostat ty větku. Co? Co to děláš?
kurva. Já, co to? Mám ty věci! Jo, a dělej na holu. Já jsem musel vypnout psy selky. Tak klidně vypni, to je jedno. Abych se tu pro ně dost. O, tady je hodně vecisek. No dělej, plosím. Dělej. A tady je hodně vecisek. To je jedno. Tak počkej, já to... postavit ten druhý, ne, to si ukončíme, ne? Jo, já se jenom... Tak jsme udělali hodně velký pokloky. Myslím, že nám to za to stojí. Stojí mi to za to. Prosím, dej mi ty věci. Musím se dostat nahoru. Ne, tak to udělat za pomoci dvou. Já rád přežím cobblestone, diamanty a redstone. Ještě vidím. Teda cobblestone. Schodím ho. Proč? Ne. Musím se nějak dostat nahoru a já vůbec nevím jak. Tak dávej na sebe bloky. Ale to... Aha. Jejda. Jejda. Jíkoli. Co? Věc, já jsem neslyšel. Postal se spadný. Já to jsem, aha. Co to děláš? No hotovo, už jsi hotový. Prosím. Tak. Vyskluhaj a tak. A musíme to dát plit. Ano. Ano. Tak. Dej tam ten blok. Jak to? No třeba. A dej mi to dřevo. No. Dřevo. Prosím. Je dřevo a ještě to je dřevo, no. Ale já jsem měl ještě víc dřeva. Na mě. Měl jsem víc dřeva. Hej. Tak jo. Klasi tohle. Jo, dřevo. Já už bych to možná ukončil. Něco ze mě. Já už bych to ukončil. Máš jestli tam. Tak já ale budu jestli tu stavit. Vidíš? Podívej. Podivíme. Budeme mít do mě kytku, ne? Jak se mi to seká. To bude. A tady si udělám okno. Tady. Trany. To jsou trany. Materiál. Mám. Kde? To dostavím. Tak a jsme pod desky. No a tady to kapela. To nejde. A tady je okno. Ne? Tak. Máme domov. Ještě se na něj podíváme, jak krásně vypadá. Je. Je. To je super. Já vím, jestli to taky krásně vypadá. Dáme to na miniaturu. I s tím naším stůlem. Ale musím to vyfotit. A tady z té strany, jak to hezky vypadá. Pojď se podívat tady dolů. Tady dolů, dělej. Hej. Tak. Kde jsi, Hanisku? Pojď tu. Tady dolů, jak to hezké. Moc hezké. Tady máme... Aha, to co? Aha, tak.
Tak už se loučíme. Doufám, že se vám pohádka video líbilo. Další Minecraft, kde se vám líbil a dejte like. Ne. A dal si vtipné jo, videa. Jo, a nevěděte kokotské komentáře. A dal si, jo, kurvy. Dětské kurvy. Kterou vám to je? A další video bude speciál za 16 odberů. Tak to zatím... už máme 16 a bude mít 15. No tak čau, čau. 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 Čau.